Takže ahoj, já vás zdravím u mého videa na hru VOD, neboli World of Tanks. Budu pokračovat různými díly, tohoto je MS1, založil jsem si kvůli vám, teda tady ten Magor střídil vlastního. Založil jsem si nový účet, jinak na tom starém jsem měl normálně 7, 2 a hodně 6. A tahle mapa se mi zrovna moc nelíbí, protože je nudná. Jinak k mému kanálu budeme ještě natáčet s Šepkem 06 Minecraft. To jsme zkoušeli, akorát, že tam jsou prostě chyby, takže to musíme natočit celé znova. Jinak točil jsem i Warface, to už můžete vidět na mém kanále, to je. Teď se mi vůbec nedaří, protože MS1 je prostě šunka. Tahle mapa je taky debilní. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Budu točit různé let's playe, jako třeba na Lech Traktora. No to už nemám, takže to asi ne, spíš na 2, na 3 a td. Ani nevím, kam bych jel. Člověče. Tak já to tady asi stopnu na chvilku. Takže prohráváme 0-6 a teď já jsem to od někoho pěkně dostal. What? Na ránu? Hajzel. Takže se uvidíme u dalšího videa, tak zase čus. Teda u dalšího videa, u dalšího let's play, teda, co to kecám, u další bitvy. Takže jsem zpět a jsem tu s Cruiserem 3 a asi pojedu za tady tím Čechem. To bude asi, vždycky budu dělat jenom 2 bitvy podle toho, jak mi to vyjde, co strkáš, vole. Mám tu 4kový dělo, což bylo docela drahý, stálo 40 000, teda 20 000, co mělo. Kdo by si chtěl se mnou zahrát chatu, nebo dáme rotu, až si koupím nějaký lepší tanky, nebo si zahraju třeba za můj jiný účet, tak určitě můžem. Třeba mi do komentu napište vaše jméno na VOD a td. A já bych si s váma třeba rád zahrál. Jinak tahle mapa je jedna z nejstarších, to už můžete vědět. Jsou tu takový je tu taková ulička, říká se ulička smrti, což je tady. Teda, tady prostě, tady toto jede. Tak tam jich vždycky, teda, ne vždycky, ale skoro vždycky jich je tam nejvíc a potom jich docela dost i tady. Ježíš, já jsem levej. No, jsem, no. Hodně levej. Jsem trefil jenom 1 ze 4. No. Si počkám, až zase vyjede. Tak, a je to. 1 kill v kapse, ještě zkusím tu T18 nějak. Jinak T18 vynikající tank. To si ukážeme taky někdy. Prdele nechni, čuráku. Si furt do mě strkat jak děvka. Pardon, že tak mluvím. No, fakt díky, že jste mi to dožrali, zmrdí. Do píči. Pardon, za to se moc omlouvám. Ještě tady zkusíme nějak dodělat tady toho hajzla. Tak. Capnem to. Takže už mám 2 killy, což je celkem dobrý. D1 vyhráváme 8-4. A zkusíme tady někoho si ještě dát. Je jich tady ještě celkem dost, 7 už, no. Jo, už ještě jich je 7. Haha, máš smůlu, kamaráde. Nemáš tak dlouho nabíjet.
Takhle se to dělá. Tak, už mám 4 kily. To co? Jo, aha. Hej, blbečku, nemusíš do mě šít, rychle jeden. Aha, tam je. Co do prcele? No, nevadí. Takže zatím